to asi nepůjde. Tady jako na Mejdanu nemáte popelní? Tak jako my tady taky nemáme na Mejdan, víš? My tady taky čas od času bydlíme. Jako skleničku nebo něco do času teda? Jasně, to je úplně jedno. Počkej, skleničku? No ty jsi asi zbláznila, ne? Jako mi to bude mít podle tebe? Přesně, nikdo to mít nebude, protože se nic nikam klepat nebude. Ty chceš jako říct, že se tady nebude kouřit, nebo co? V žádném případě! Tak jako, ale kdyby jsme byli někde v hospodě, tak tam by se normálně kouřit mohlo. Jasně, to přece má být mejdán ze všem všude. No, ale to je mejdán ze všem všude, ne? Ty tady máš prostě chlás, utopence, okurky, muziku, povolnou holku. Žáby! Žáby! Kde jinde máš takový skvělý žáby, kamaráde? Eňo, juňo, numero uno, nikde jinde. To jsou žáby. Ale kouřit tady prostě nebude. Nebude! Ježíš, proč? To jsou první otázky, protože zítra se vrací naši z těch Seychel a vůbec. A nikdo má dnes naši kouření, táta to nemá rád, to je to všude smrdě. Ale my to umejeme, uklidíme, vyvětráme. Vyvětráme, co jsi zbláznila, ne? Jak to chceš jako větrat tu sedáčku, ty žáby a to všechno jako fénem, ne? Co to budeš dělat? No jo, Karle. Jasně, my si zapálíme. Taky, jestli se tady bude kouřit, tak já tady taky vůbec nemusím být teda! No, to bys se neslavte předčasně. Nado, kouřit tady prostě nebude, nebude a tečka. A třeba na záchodě. Ne. To je teda fakt krize. Hele, Karle, já bych si to cigáro let taky dal. Počkej, ale já jsem myslela, že ty jsi nekuřák. To jsem. Ale to neznamená, že si nemůžu zapálit.